Co se vám vybaví, když se řekne komisař Rex? No, ježišmarja. Tobias Moretti, můj oblíbený herec, nebo Burkhard a pes. Nějaký rakouský, německý, běhá tam po horách, pes a všechno vyřeší, tak nějak. Babička, protože se na to ráda kouká. No tak pes a ten herec, ale já bohužel jsem ho potkala osobně a trochu se mi ten názor na komisaře Rexe změnil, ale pes. Sledovala jste detektivky? Sleduju pořád. Jaká je vaše oblíbená? Hercule Poirot. Jenom tak chvilkama, no. Jakože s ní někdy, ale vlastně jsem asi nikdy nezůstala skrz celý jeden díl, ale vždycky jsem tak s ní jako tak chvilku pobyla a tak. Sleduju a ještě radši je čtu a úplně nejradši v nich hraju. Můžete uvést nějakou detektivku? Tak třeba Půlnoční zpověď jste asi snad viděli. To si myslím, že bylo docela fajn. Baví mě detektivky a miluju Columba. Úplně umím nazpaměť, viděl jsem všech asi 67 dílů mnohokrát a mohu vyprávět, ve kterém díle hrála jeho skutečná manželka a tak dále. A jo, třeba. Ale kdysi dávno samozřejmě profesionálové a i hříšní lidé města pražského a jo, detektivky mě baví.